Otrodství druhá část Otroctví, stejně jako válečnictví, provází lidstvo od počátku dějin prakticky do dnešních dnů. Zatímco v minulosti bylo otrodství zcela zákonné, normální a pro rozvoj společnosti dokonce potřebné, v dnešní době se otrodství sofistikovalo a změnilo v naprosto svou podobu. Není se co divit, stejně jak se rozvíjely technické možnosti a dovednosti lidstva, rozvíjely se samozřejmě i vztahy a otroctví je dnes zcela jinak pojaté. Ale to neznamená, že je opovržení hodné. Stejně jako to bylo ve starověké nebo středověké době. Ale k dnešní podobě otroctví a je to opovržení hodná situace lidí, se ještě dostaneme. Zatím jsme ve starověkém Izraeli a mapujeme společně vývoj otroctví tehdy a tam dalším významným prvkem starověkého Izraele bylo praktikování právního systému. To je řečeno dnešním slovníkem přijetí a dodržování různých norem života, kterými se musí všichni řídit a jejich nedodržování je podmíněno i poměrně tvrdým trestem. Tak tomu tehdy bylo. Tomuto pojetí práva se říká objektivní právo. Ze říci, že je univerzálním normativním systémem. Většinou objektivní právo a jeho normy tvoří právní řád daného státu. A představte si, že takovýto přesný, daný a vymáhaný právní řád Měli již starověký Izrael. A podle tohoto řádu se otroci v Izraeli zcela odlišovali od jiných tehdejších starověkých států, tedy jako institut otroctví, samozřejmě. V židovském starověkém právu zůstával otrok lidskou bytostí. Vzpomem je jenom na Řím, kdy byl zařazen mezi tzv. mluvící inventář tedy jako mluvící věc, nikoliv lidská bytost. Zde byl i otrok lidskou bytostí a byl i subjektem práva. To znamenalo, že i otrok byl nositelem určitých práv a opět řečeno současným jazykem, že i otrok měl svá určitá práva, která se musela dodržovat. Například byl tímto právem chráněn nejen proti svévolnému zabíjení otrokáři, ale i mrzačení. Například, když otrokář otroka zabil ve starověkém Izraeli, byl stíhán pro vraždu. Samozřejmě se z tohoto obvinění většinou vyplatil. Co si budeme povídat, korupce vládla světu od jeho samotného počátku, tedy spíše od doby, kdy se v něm nebo na něm objevil člověk. A nebo další příklad starověkého izraelského práva. Když pán, otrokář, poškodil otroku zrak, byl ho povinen jak, jako kompenzaci propustit. Ze říci, že otrokův život byl chráněn jako život kteréhokoliv jiného člověka. Zákon, který ve starověké Izraeli chránil otroky před svými majiteli, například proti svévolnému zabití, a pokud k němu došlo vinou a svévolí otrokáře, byl soudně takový otrokář stíhán a trestán a je pravdou, že mnohdy, a je to popsáno, že mnohdy byly tresty opravdu vysoké i pro otrokáře. Není proto se divit, že na rozdíl například od starověkého Říma, kde bylo zabití otroka bráno asi tak, jako když se porazí jateční zvíře, zde v Izraeli byl otrok, život otroků, chráněn zákonem. A jak už jsem říkal, i tehdy vládla korupce. A že se soudy nad otrokáři, kteří zabili svého otroky, z otroka většinou smilovali. A záleželo to na výši všimného. Ale přece jenom zde byl život otroku mnohem snesitelnější, nežli tomu bylo jinde. Zákon chránící otroky byl Mojžíšův zákon a především jeho pátá kniha Deute Deuteronomium v odstavcích 23, 15 až 16. A ten dokonce zaručuje uprchlým otrokům azyl a zakazuje je vydat jejich pánům, pokud prokázali, že s nimi bylo špatně zacházeno. <coughs> a toto právní opatření ostře kontrastuje s tím, co je známo z jakéhokoliv starověkého právního systému a zejména pak z římského práva, jak jsem již říkal. Zároveň se v tomto Mojžíšově zákonu ustanovilo, že v sobotu musí i otrok odpočívat. A je tam i ustanovení o účasti otroků na slavení Pesachu, svátku týdne, ale i časové omezení otroků izraelského původu, například dlužníků. V tomto zákoně je i ustanovení o ochraně zájmu otrokyň, které by byly prodány jako souložnice, a nebo dokonce družky pánů, tedy otrokářů. Na dobu starověkou to byly zákony naprosto nevýdané a nemající nikde jinde obdoby. A tak se podívejme na to, co to vlastně bylo za člověka, onen autor těchto zákonů. Pojímejme se samozřejmě v krátkosti na Mojžíše. Mojžíš, hebrejsky se mu říkalo Moše, je jednou z nejvýznamnějších postav izraelského národa a starého zákona. Podle Bible to byl náboženský a vojenský vůdce, starozákonní prorok a vykladač zákona a jemu všeobecně připisováno autorství Tóry. Tóra znamená v překladu zákon, takže starohebrejská Tóra je vlastně jejich zákonník. Mojžíšovin je připisováno autorství prvních pěti knih a jsou to Genesis, Exodus, Leviticu, Leviticus, Leviticus, Leviticus numery a onem zmiňovaný Deuteronomium. A právě v o nich pěti knihách Tanachu jsou obsaženy zákony na ochranu otroků, o nich jsem hovořil. Ještě jsem dlužen vysvětlit, co to znamená Tanach. To je akronym, kterým se v židovství označují posvátné spisy, které jsou součástí Bible. A jelikož jsou tyto spisy psané hebrejsky, označují se někdy také jako hebrejská Bible. Akronym Tanach vznikl z počátečních písmen názvu jednotlivých sbírek těchto spisů. Ale zpět k Mojžíšovi. Kromě pěti knih Tóry je mu připisováno též autorství knihy JOB, což je kniha Starého zákona a patří mezi knihy mudroslovné, to podle křesťanství, anebo též mezi spisy v židovství, jak to uvádějí hebrejském židovském písmu je samozřejmě psána hebrejsky, jak jinak. Píše se v ní o Jóbovi, spravedlivém člověku, který byl satanem před Bohem našknut, že je úhony jenom proto, že se o něj Bůh velmi stará. Satan, tedy světlonož Lucifer, tvrdil, že kdyby se Bůh od Jóba odklonil, ten by se pak od něho také odvrátil. A proto Bůh na Jóba sesílá mnoho zkoušek, aby satanovi dokázal, že člověk Job je schopen sloužit Bohu z čisté lásky. Od té doby se traduje špatná zpráva jako Jobova zvěst, protože Bůh Jobovi ty špatné zprávy, aby ho vyzkoušel, sděloval. Mojžíš žil pravděpodobně okolo 15. století před naším letopočtem. Podle Davida Ganse, Což byl židovský kronikář, astronom a matematik velmi významný, a který žil v letech 1451 až 25. srpna roku 1613, a je zajímavostí, že tento významný židovský vědec je pohřben na starém židovském hřbitově v Praze. Tak podle tohoto matematika se Mojžíš narodil roku 1394 před naším letopočtem a zemřel roku 1274 před naším letopočtem. Pocházel z kmene Lévy a měl bratra Árona a sestru Miriam. Někteří badatelé však zastávají názor, že Mojžíšova existence není historicky doložena. Podle těchto badatelů, kteří to spochybňují jeho život, chybějí v Egyptě či na Sinaji důkazy, které by potvrzovaly události, jež jsou popsány v knize Exodus, Zvláště pak ty, které popisují otroctví Izraelitů a jejich odchod z Egypta do zaslíbené země pod vedením právě Mojžíše. A my se podíváme na to, jak ty izraelští otroci nakonec odešli z Egypta. V Egyptě žilo tehdy mnoho Izraelitů v té nejkrutější formě otroctví, kdy otroci ani nebyli považováni za lidi a nakládalo se s nimi velmi krutě. Předáky těch otroků byli bratři. Mojžíš a Áron. Ti žádali faraona, aby Izraelity propustil z otroctví. Ten to však odmítal. No, samozřejmě. Přece by jen tak nepropustil pracující doby, takže jenomže bratři byli věrni hospodinovi, který proto vyslal Mojžíše k faraonovi se zprávou, že pokud Izraelity nepropustí, bude celá dosud kvetoucí země, egyptská, postižena deseti strašlivými ranami. Ty postupně zasáhnou celý Egypt. A to, dokud faraon k odchodu židů nesvolí. Těch deset ran, biblických ran, tak to byly tyto rány. Za prvé, veškerá voda v Egyptě se změní na krev. Za druhé, přemnoží se ohromně žáby. Za třetí, přemnožil se ohromně obtížný hmyz. Podle Bible Kralické se jednalo o komáry, podle Koránu o štěnice. Tak si vyberte. Za čtvrté, přemnožili se ohromně mouchy. Za páté, stáda egyptianů kosil dobytčí mor ve velkém. Za šesté, jak egyptská stáda dobytka, tak i lidé byli celý pokrytí v řady. Sedmá rána, Strhlo se tak obrovské krupovití, že poničilo celou úrodu a pozabíjelo egyptiany, kteří se před krupovitím z čas nestačili ukrýt pod střechu. Osmá rána. Objevila se ohromná hejna kobylek a sežila zbytek vegetace, která přežila kroupy. devátá rána. Nastala hluboká tma, trvající po tři dny, ale pouze pro egyptiany. Například Izraelité tou tmou postižení nebyli. A konečně desátá rána. Zabíjení novorozeně. Byli zabíjeni prvorození, tedy nejstarší potomci v rodě a byli zabíjeni i prvorozené dobytčata. A to vše se stalo v jedné jediné noci. Těchto deset osudových rán Přimělo faraona, že propustil z otroctví všechny Izraelity v Egyptě. Mojžíš pak vedl své věrné do země zaslíbené. Ale jakmile odešli, faraon si to rozmyslel a vydal se za otroky z Izraele s velikým vojskem, aby je buď pobil, anebo vrátil zpět do Egypta do otroctví. Jenomže, podle Bible, se před Mojžíšovými zástupy otevřelo Rudé može, moře a židé mohli přejít na jeho druhý břeh. Zatímco na, voj, na vojáky, když tam vstoupili do toho prostoru bez vody, tak se vody opět zavřely a všichni se utopili. Tuto poutí židů do země zaslíbené, trvajících 40 let, připomíná židovský svátek Pesach. Jelikož se v Mojžíšově knize hovoří pouze o faraonovi, a nikdy není napsáno jeho jméno, snažili se badatele k tomuto exodu přiřadit i odpovídající jméno právě vládnoucího faraona. Nejčastěji se hovoří o tom, že by to mohl mít pravděpodobně faraon Ramese II. z 19. dynastie a interval exodu židů by pak spadal i do panování jeho syna Maren který nastoupil na egyptský trůn roku 1208 před naším letopočtem. Jelikož vědci nespochybňují židovský exodus z Egypta, bude však jeho datování stát ještě mnoho badatelů klidný spánek, protože ani tento faraon podle některých by nemusel být ten pravý. A to proto, že se v Mojžíšově knize Exodus píše i o výbuchu jakéhosi ostrova. Ono k tomu skutečně doslo. Totiž vybuchla sopka na ostrově Téra. Jenomže k tomu výbuchu došlo někdy mezi lety 1645 až 1600 před naším letopočtem. Přesně to věci taky nevědí, ale tvrdí, že k exodu židovských otoků tedy muselo dojít v jiné době, v době, kdy vybuchl tento ostrov, ta sopkáním. Každopádně se tak izraelský národ, alespoň jeho velká většina, zbavila otroctví a stala se svobodnými lidmi. Tak, to bylo povídání o otrocích ve starověkém Izraeli, a my se nyní podíváme společně zase jinam. Konkrétně na Araby a jejich nakládání a především obchodování s otroky. Ale bude to jenom první část k obchodu. Arabu a jeho lovení otroků se dostanu ještě později v jiném povídání. Je historicky doloženo, že naprosto největšími obchodníky s otroky byly právě arabové. Je doloženo, že lov na lidi za účelem jejich zotročení byl v této arabské oblasti ještě dříve, než zde vůbec vzniklo islámské náboženství. Je to doloženo archeologickými ná nálezy. Po masovém přijetí islámu, tedy po Medinském Koránu, kdy je otroctví přímo uvedeno v Koránu, se arabský obchod s otroky stal jedním z největších na světě, pokud vůbec nebyl největším. Řekl, já osobně bych řekl, že byl největším. Obchod s otroky arabové rozšířili z celého arabského světa, především do jihozápadní Asie, severní Afriky do oblasti známé jako Africký roh, což je somálský poloostrov ve východní Africe a který vybíhá do Arabského moře. V současné době zde žije asi 80 milionů obyvatel. Arabové rozvíjeli ale i obchod s otroky v Evropě, především na Pirenenském poloostrově, který fakticky celý dobili a zcela ovládli na několik staletí. Muslimové se též usadili na Sicílii, a i tam okamžitě zavedli kvetoucí obchod s otroky, které doslova lovili, kde se dalo. Otokářská praxe byla zcela běžná od samotného vzniku a expanze islámu a prakticky pokračuje dodnes. O tom se zmíním na konci tohoto cyklu. Velká obchodní centra otrokářů se nacházela na středním východě, tedy ve vlasti arabských muslimských otrokářů, ale další centra – od obchodu otroky, vybudovali arabové v severní Africe. Ale oni se velké trhy z otroky konali i ve středních částech Afriky, tedy všude tam, kam agresivní islám pronikl. Historici jen odhadují, že od roku 650 do 60. let 20. století bylo arabskými otrokáři zotročeno až 18 milionů lidí z Evropy, Ázie a Afriky, kde lidi lovili arabové i v oblasti Sahary, ale i v oblastech při Rudém moři. A dokonce zajížděli lovit lidi do příbřežních oblastí Indického oceánu. Ze bez jakékoliv nadsázky říci, že arabové byli naprosto nejvýznamnějšími otokáři všech dob. A je tomu tak dosud tak například ještě v 50. letech 20. století byl počet otroků jenom v Saudské Arábii odhadován na 450 tisíc až půl milionu otroků. Otrokářství, tedy v Saudské Arábii, sice bylo zrušeno zákonem v roce 1962, ale fakticky nebyl tento zákon nikdy dodržován. A tak například během tzv. druhé sudánské války která navazovala na první válku v této zemi, a ta vznikla v roce 1955 a trvala do roku 1975, tak klid ani v té přestávce nebyl. Nikdy tam nebyl. A v roce 1983 se z války kmenů a rodových klanů opět rozhořila regulérní válka po celé zemi, která sice oficiálně skončila až v roce 2005 a měla více než 2 miliony obětí ale fakticky se v Sudánu válčí do dnes. A tak tedy během této druhé suránské války bylo uneseno více než 200 tisíc lidí a prodáno do otroctví. A toto se prosím dělo až do roku 2005. Ale jsou doklady o tom, že zde v této zemi otrokářství vesele bují i nadále a dodnes. Všechno je řízeno bohatými šejky, zvládnoucí vládnoucí dynastie rodiny Saud. Její lovy na lidi a následné prodávání do otroctví na trzích z otroky postihuje obyvatele mnoha zemí a dokonce se unášejí většinou bílé ženy z Evropy. A to na přímou objednávku bohatých otrokářů, kteří za ní získávají veliké, za ně, tedy za ty bílé ženy, získávají veliké odměny. Peníze samozřejmě. Stejný osud však posypuje obyvatele Mauretánie. Až 20% obyvatelstva tam žije v podmínkách rovnajícím se otroctví a na 600 tisíc lidí ve skutečném otroctví. A to i dnes, kdy se především z řad BLM, a to nejen ve Spojených státech, ale i z Evropy, ozývají hlasy, že by bílí lidé měli poklekat před Černochy, kteří byli kdysi otroky především v USA. A přitom jsou, jak je vidět, i dnes země, kde veselé otroctví kvete a neděje se vůbec nic. Jak se za chvíli dozvíte, celé toto hnutí není nic jiného než pokrytectví a podvod. Vždyť i dnes dochází k únosům bílých křesťanů do arabského světa, kdy jsou uvrženi do otroctví, takže se jich musela na jejich záchranu, být je mnohdy neúčinná, ustanovit křesťanská mezinárodní solidarita, která se zotročené křesťany snaží z otroctví nejhrubšího zrna vymanit. Sudánští, arabští, muslimové dokonce nutí otrokům novou identitu, mění jim jména na arabská a nutí je konvertovat k islámu. Organizace pak má mnohem stíženější úlohu, protože bílé evropské otroky nelze vystupovat podle jmén, už mají ta arabská jména. Podle další křesťanské organizace Open Doors, tedy česky otevřené dveře, bylo jen v roce 2016 zabito arabskými muslimy přes 7 000 křesťanů a vypáleno či poničeno v Evropě 2400 kostelů. Nájezdy arabských otrokářů jsou obzvláště nelidské, a to i dnes, v 21. století. Americká společnost proti otrokářství American Anti-Slavery Group uvádí toto a citují to slova, že jak se to dělo, ženy a děti unesené během nájezdů jsou přivázány za krk nebo připoutány ke zvířatům a poté nuceny pochodovat na sever. Během cesty jsou mnohé ženy a děti opakovaně znásilňovány. Děti, které přitom nejsou sticha, jsou na místě zastřeleny. Na severu si otroky nechávají jednotliví vojáci domobrany a nebo jsou prodávány na trzí. Chlapci pracují jako pasáci dobytka, musí spát spolu se zvířaty, o která se starají. Ti z nich, kteří se pokusí o útěk a jsou pochytáni, dopadnou tak, že jsou jim přeřezány achilovy šlachy, aby nemohli běhat. Muži otrokáři obvykle využívají ženy jako domácí služky a konkubíny, které přes den uklízejí a v noci svému pánu slouží sexuálně. Ti, kdož přežili, líčí, jak byli nazýváni ebít, což značí černý otrok. Ne, že by byli černí, ale že jsou prakticky otroky na černo, když je to zákonem zakázáno. Přeživčí dále líčí, jak snášeli každodenní bytí a dostávali hrozné jídlo. Otrokáři také zbavují otroky jejich náboženství a kulturní identity, když jim dávají arabská jména a nutí je modlit se jako muslimové. A toto vše dělají mnozí muži, kteří se potom následkem slibů náhončích rozhodnou a přijdou nelegálně do Evropy, kde se chtějí chovat naprosto stejně, jako byli zvyklí ve své domovině. A evropští politici jim v tom ještě nahrávají. Z toho všeho je naprosto zřetelně vidět, že právě tito politici, ať ve vedení Evropské unie nebo v jednotlivých členských státech, slouží jen na zničení Evropy, která se vyvíjela vlastní cestou lidskosti tisíce let. A islám právě v této podobě působil již v raných dobách své existence. Vždyť již v letech 750 až 1076. Byla třetina raných islámských států prakticky zotročena. Například celá západní Afrika, jako Ghana. Mali bylo zotročeno islámem v letech 1235 až 1440, 1645. A je naprosto zřetelně vidět, jak islamizace a zotročení národa pro probíhalo pomalu a postupně. Stejně tak dopadl stát Segou, který byl islamizován a zotročen v letech, v letech 1712. A dokončena islamizacem stoprocentní až roku 1861. A další stát, Songaj, byl zcela islamizován a zotročen v letech 1275 až 1591. A naprosto podle stejného scénáře, nyní islamizace a zotročení původních národů. Postupuje by dělá islám i v Evropě. Měla by nás Evropany varovat tato a další fakta. Většina novodobých a současných otrokářů byla buď zakoupena, otroků otroku byla buď zakoupena, nebo, na, nebo pochytána na hranicích islámského světa. A proto se tyto hranice musí neustále posouvat aby se islámské právo, včetně na otroctví, mohlo šířit i do dalších oblastí světa. Tito otroci jsou poté převáženi do hlavních center, kde probíhali a stále ještě probíhají trhy s otroky, odkud byli tito nešťastníci ve velké množství distribuováni tam, odkud pocházeli kupci. To platilo především v minulosti. O tom, že Arabové byli od jak živá <kly> a z historie o tom máme nespočet důkazů, že byli největšími otokáři vůbec, svědčí i další fakta. Například podle písemných historických pramenů víme, že v devátém a desátém století většinou černí otroci představovali ale alespoň polovinu z čelkového počtu obyvatel dolního Iráku, zavlečení tam jako otroci. V téže době se kromě pořádání doslova lovu na černé otroky v Africe Pořádali podobné lovy lidí arabskými obchodníky z otroky i ve střední Ázii a na Kavkaze. Velmi mnoho otroků bylo ve středověku, ve středověku dovezeno za bojů muslimů v Evropě. Počty křesťanů, Evropanů byly ohromné. Předpokládá se, že se jednalo až o 10 milionů lidí odvlečených z Evropy do muslimských zemí jako otroci po celou dobu středověké expanze muslimů do Evropy o lovech Afričanů, muslimy, araby pro potřebu USA bude později podrobná řeč. Nyní se podívejme na tolik propagované otrokářství starých Slovanů. Slovanské slovo otrok původně značilo člověka, který neměl právo účastnit se takzvaného roku. Tedy toto slovo znamenalo slovanský sněm od slovesa rokovati. A ten se koval každý rok. A až se z tohoto původního názvu pro sněm stalo označení časového úseku. Otrok se tudíž nemohl účastnit sněmu a to z několika příčin. U svobodného člověka otrok jako dítě taky. To bylo především pro nízký dětský věk. Například dodnes v některých slovanských jazycích slovo otrok znamená dítě. Archeologické nálezy dokazují, že na našem území, ale naprosto stejné, to bylo po celé tehdejší Evropě i na západě, se otrokářství provozovalo i na Velké Moravě. Svědčí o tom nálezy okovů, ale i písemné arabské zprávy o trhu s otroky Moravanů. A z tohoto faktu nám opět vyplynulo, že arabové již v raném středověku podnikali dlouhatánské výpravy až do střední Evropy, aby si zde levně nakoupili především bílé otroky a zejména bílé mladé dívky. Ty byly velice žádány, maximálně ve věku 9 až 11 let. Někomu může napadnout, jak se o Velkomoravské říši mohli Arabové dovědět. Inu, příčinu hledejme opět ve stěhování národů, ovšem ještě před vznikem Velké Moravy. Tu obsadili Maďaři na počátku 10. století. Maďaři obsadili ne Velkou Moravu, ale Karpatskou kotlinu. A tím pádem došlo k přesunu starodávné obchodní stezky, která spojovala kordobský kalifát, Bylo to v době obsazení Pirenejského polostra Araby, to byli muslimští Maurové, do bohaté oblasti Kijevské Rusy. A poté tato cesta vedle ještě dála až chazarským trhům na Volze. A jakmile Maďaři v počátku 10. století obsadili Karpatskou dolinu, začaly samozřejmě karavany Arabů vy přepadat, vybíjet a drancovat. Ta prastará obchodní cesta se tehdy dvojila. Kromě směru na východ směřovala i na sever. A právě i tato cesta, tedy na sever, se změnila kvůli Maďarům v Karpatské kotlině a ta nová severní cesta vedla přes Prahu a Krako. A jelikož arabští kupci při výdině ohromných zisků za mladoučké bílé otrokyně nehleděli na vzdálenosti a nebyli líní, dostali se až na Velkou Moravu a odtamtud pak směřovali karavany spoutaných otroků dalekou cestou do center muslimského obchodu s otroky. To, že polovina pochytaných a spoutaných otroků tuto zprasti plnou cestu nepřežila, muslimským arabským otrokářům vůbec nevadilo. Cena za zbytek těch přeživších otroků jim všechnu jejich námahu bohatě vynáhradila. A jelikož se vždy obchoduje s tím, po čem je poptávka, a protože se vždycky poptávka rozšíří, není divu, že i slované, stejně jako germáni, galové, ale i římané, řekové a vůbec všechny národy tehdejšího světa se chtěli na výnosném obchodu s otroky přiživit. A jelikož v té době raného českého knížectví se neustále vedly boje o zvětšení území a jeho porobení tam žijících kmenů, docházelo k zajímání nepřátel a jejich spoplatnění, tedy prodávání do otroctví. Znovu opakuj, podobné obchody, neli mnohem větší míře, se prováděly po celé tehdejší Evropě, tedy i v té západní. Takže otrokářství nebylo pouze podivností Slovanů, nýbrž všeobecným evropským tédejším zvykem. A tak se chtěli zlatem obohatit samozřejmě i slované. Vznikl pražský trh z otroky a dostal se do velmi výhodného postavení. Obchodní stezka na sever přece vedla právě přes Prahu. A tak nebylo divu, že zde vznikl i trh s lidskou komoditou a lidským neštěstím trh s otroky. V době vlády Boleslava prvního nazývaného Ukrutný to kvůli jeho údajné vraždě bratra svatého Václava, o níž dnes již víme, že zřejmě nebyla taková, jak ji líčí katolický klér, tak v době vlády tohoto knížete, který by se měl spíše nazývat otcem vlasti, než jeho bratr Václav, této situace chtěl využít. Ale nejdříve mi dovolte říct několik slov o tomto knížeti. Václav I. se narodil v roce 1915 a zemřel v roce 1972 vládl v letech 935 až 972. Podle posledních bádání byla jeho matkou knižna Drahomíra, otcem pak kníže Vratislav I. Ale Drahomíra v žádném případě nemohla být matkou i svatého Václava, neboť by jej musela mít již v sedmi letech. Neví se, kdo byla matka Václava, ale s největší pravděpodobností byl jeho otcem právě kníže Vratislav I., který ho měl s neznámou ženou, zřejmě první manželkou, o které se ale v žádné kronice nepíše. Boleslav I. a svatý Václav tak byli pouze nevlastní bratři, o čem svědčí zájem drahomíry jen o Boleslava, ale již nikoliv o Václava, kterého naopak prosazovala jeho babička svatá Ludmila. Ono to i s tou vraždou svatého Václava bylo asi jinak, než uvádějí legendy a především kosmas. Pravděpodobně se jednalo o nedorozumění. Ale to ponechme nyní stranou a podívejme se na roli knížete Boleslava v souvislosti s obchodem s otroky a, dapři a především jeho úspěšnou snahu o vybudování českého státu. Musíme si uvědomit, že české knížectví za vlády Svatého Václava se rozkládalo přibližně na území současných středních Čech. Vždyť hrad Boleslava byl hradem hraničním, současná stará Boleslav, stejně jako hrad v Mělníku. Teprve za vlády knížete Boleslava se české území rozšířilo do podoby v podstatě současného státu a navíc českému knížectví posleze náleželo i Klacko a, a Těšinsko, tedy současné území Polska. Když jsem zmiňoval změnu obchodní cesty, po které nám arabští obchodníci dováželi jejich zboží a zpět si celé karavany otroků. A již jsem říkal, že severní větev této cesty vedla přes Prahu a právě toho využil kníže Boleslav I., aby svůj vliv rozšířil podél této obchodní cesty. Mělo to pro tehdejší stát, český stát, několik výhod. Tím, jak Boleslav rozšířoval své území, musel s tamními kmeny válčit, čím získával zajatce, otroky. Další výhodou pro rozvoj státu pak byl velmi výnosný obchod s Jantarem, který byl velice žádaný a přicházel k nám právě po této obchodní cestě ze severu od Baltu. Hlavním příjmem tehdejších přemyslovců, a to se netýká jen Boleslava, obchod s otroky u nás probíhal již dříve a i svatý Václav bral jako zcela normální jev obchod s otroky. Však taky, když ho kanonizovali, tak říkali, psali tehdejší, tehdejší letopisci, hlavně pozdější, že osvobozoval otroky. Níže Boleslav pak vybíral tzv. z dobitých území takzvanou daň zmíru. A ta daň zmíru spočívala v tom, že obyvatelstvo nechal svobodným a neuvrhoval je do otroctví, ale jenom tehdy, když mu platili příslušný tribut. Roční cena této daní odpovídala ceně asi 90 otroků. Tento druh obchodu však rychle skončil, protože již nebyly nové zdroje obchodu s lidby. V západní části Evropy si vedli vlastní otrokářský obchod a vojska západních sousedů byly většinou silnější a početnější a na východě Evropy vznikly tak silné státy, především Kijevská Rus a v Polsku pak Krakovské knížectví, že to odradilo české útoky na tyto oblasti kvůli získávání otrok. Hovořím o době, kdy především na východě bylo ještě poměrně mnoho svobodných kmenů slovanů, které ještě nepřijali křesťanství a byli tudíž pohany. A právě jejich pohanství vedlo k tomu, že jejich příslušníci byli prodáváni do otroství především do arabských zemí. Jak však pohanských kmenů ubývalo, objevila se snaha prodávat do arabského otroctví i křesťany, což se však nelíbilo křesťanské církvi. Pokud se však do otroctví prodávali pohani, církev v tom nic špatného neviděla a názor změnila, když se kvůli obchodu začali prodávat Arabům i křesťané zajatci. Tento jev pak vyvolal velký spor mezi slavníkovcem svatým Vojtěchem a knížetem Boleslavem II. nazývaným pro svou zbožnost pobožným. I on však prodával do otroství křesťany, pročež proti tomu mohutně protestoval právě svatý Vojtěch. A to vyvolalo u tehdejších elit, ovšem mimo knížete, který s obchodem Boleslav Pobožný II s křesťany taky příliš nesouhlasil, veliký odpor. Protože pokud by se neprodávali Arabům křesťanské otroky, vyschlby té elitě mimo, vedle knížete Boleslava II, hlavní tok financí. A tak využili doby nemoci knížete Boleslava I. pobožného a slavníkovce zkrátka vyvraždili, aby jim do toho jejich obchodování nikdo nekecal. Existence otroctví, i když už nebylo hybnou silou tehdejší státní ekonomiky radě středověkého státu, je doloženo v písemních pramenech až do, jedna, až do 12. století. Není však zcela jasné, jak byl institut otroctví v tehdejším českém státě ošetřen, a tudíž ani není známo datum jeho legislativního zrušení v českých zemích. Zem, českých zemích. Nakonec ještě jedna velice důležitá informace o otroctví v raně středověkých českých zemích. Podle historika Josefa Žemličky, který ve své knize Čechy v době knižecí píše toto. Obchod s otroky v Evropě provozovali po celý raný a z části i vrcholní středověk, především židé žijící ve všech v státech. V té době patřila Praha k hlavním evropským překladištím otroků. Od západních a východních Slovanů mířily otrocké transporty na trhy většinou v Orientu. Židovští obchodníci také dopravovali kolem 12. století na uherské trhy jak cizí zajatce, tak i část zotročeného domácího lidu. Tolik citát z knihy historika Josefa Žemličky. Otroctví pak vesele kvetlo v dobách kolonialismu, ale o tom se zmíním taky později. Evropané využívali k práci velmi hojně právě otroku především ve svých koloniích, kde je také získávali mnohdy vyloženým lovem lidí. A tak například cena cukrové štiny se zpočátku přepočítávala na životy otroků. Nicméně již v roce 1807 deklarovala Velká Británie za nelegální veškerý obchod s otroky. O rok později, tedy 1808, zákaz obchodování s lidmi vyhlásili Dánové. V témže roce se přidali Švédové a dovoz otroků pak zakázali i Spojené státy. V roce 1823 obchod s otroky ukončili Portugalci. Ale holanděné, jejichž námořní kapitáni, měli na transatlantickém obchodu s otroky lví podíl, její zákonem zakázali až v roce 1863. A nyní se podívám na otroctví v nejvíce postiženém kontinentu, tedy na Afriku. O tom, že domorodní Afričané provozovali otrokářství již v počátku de dějin, stejně jako na jiných kontinentech a zemích, není sporu. Na rozdíl například od starověkého Izraelu, Egypta, či Řecka nebo Říma, zde však chybí jakékoliv písemné podklady a doklady. Ovšem nepočítáme-li do toho Egypt, který samozřejmě leží též na africkém kontinentě. Hovořím-li o neexistenci písemných dokladů v Africe, mám na mysli rovníkovou Afriku a celý spodek směrem na jich kontinentu. Na severu Afriky působily mnohem vyspělejší civilizace, nežli tomu bylo v Africe rovníkové. Nejsou-li doklady, nejsou tudíž ani informace. A proto se podívám na otroctví v Africe z pozdější doby. Z doby, kdy právě Afrika se stala ohromným zdrojem získávání otroků. Podle písemných dokladů začal obchod s africkými otroky v roce 1441, myslím písemně doložený. To když portugalský námořní kapitán Antam Concalves Concalves na západním pobřeží Sahary ulovil dva černé otroky, muže a ženu. Ty pak dodal princi Jindřichu mořeplavci, za což byl povýšen do rytnického stavu. O čtyři roky později právě z popudu prince Jindřicha mořeplavce postavili portugalci pevnost na ostrově Arguin při pobřeží dnesní Mauretánie, která měla svou početnou vojenskou posádkou chránit právě lovce otroku. Osoba prince Jindřicha Mořeplavce je zajímavá. Ten se narodil 4. března roku 1394 v Portu a zemřel 13. listopadu 1460 v městě Ságres. Byl členem portugalského vládnoucího rodu Avizů. Byl mladším bratrem portugalského krále Eduarda I. Proslavil se jako horlivý podporovatel námořních objevitelských výprav a především byl podporovatelem obchodu, který plynul z těchto výprav. Prakticky to byl právě on, kdo položil základy portugalské koloniální říše. Velmi zajímavý je i fakt, že získal přezdívku moře plavec, i když se osobně nikdy nikam neplavil a jeho zkušenosti s tehdejšími námořními loděmi měl pouze z recepcí v přístavech, které na svých zakotvených lodích pro něj kapitáni uspořádali odmítal dokonce i nabídky kapitánu, že jej provezou svou lodí ven z přístavu na, na, moře a i hned se zase obrátí zpátky. I toto odmítal. Asi se bál. Tak to bylo s touto osobností. Dokonce se stal princ Jindřich Mořeplavec velmistrem rytiského Kristova řádu, který se paradoxně finančně velmi podílel na odchytu otroků v Africe. Zpět k otrokům. Obchod s otroky velice zkvětal od poloviny 14. století. Bylo to především v návaznosti na pěstování cukrové třtiny, která, které se postupně rozšiřovalo v oblasti Středomoří. Evropané ze třtiny se naučili vyrábět cukr právě od Arabů během křížových výprav. V té době byli hlavními kolonizátory a otrokáři především Portugalci. A ti chtěli, kromě obchodu s otroky, i získat přístup na trh se zlatem. Zpočátku se jim i dařilo, ale pak je začaly vytlačovat silnější a mocnější státy, takže byli v roce 1415 vytlačeni z marocké ceuty, což mělo na obchod afrických kolonií nemalý vliv. Ostrov Arguin a pevnost na něm tak měl sloužit jako obchodní místo pro karavany s otroky, ale také zlatem, Mířícím jinak právě do Maroka. O tom, že v Africe kvetlo otorkářství ještě před příchodem Evropanů, svědčí i pozdější zápisy portugalských otorkářských kapitánů, kteří popisovali, jak obchodovali s náčelníky jednotlivých kmenů z otroky, které měli z vlastních lidí, tedy z příslušníků vlastních kmenů, a vyprávěli jim, že to už bylo ze jejich dědů a pradědů. Tito náčelníci měli tolik otroků, které nabízely k obchodu, že je všechny Portugálci ani nedokázali nalodit, a proto si vybírali jen ty na pohled nejmladší a nejodolnější. Nejvíce se obchodem s příslušníky vlastního lidu zabývaly Maurové a nejvyšší vrstva elita království Volofů. To bylo etnikum žijící dodnes především na území Senegalu, Gambie a Mauretánie. Král Volofů neváhal nejdříve Maurům a později i Portugalcům prodávat do otroctví i své poddané žijící jako svobodní lidé výměnou za koně a jiné evropské zboží. Za 9 až 14 otroků, to záleželo na věku a fyzické znatosti otroků, král obdržel jednoho koně. A právě pomocí koní, když se na nich Wolofové naučili jezdit, pořádali ho hony, další hony na své poddané. Takže celý královský dvůr žil pouze z výnosů prodeje vlastních poddaných. To však neplatilo pro všechny národy tehdy žijící v Africe. Některé z nich obchod s otroky odmítali a do konce 17. století se tomuto obchodu s lidmi tyto kmeny vyhýbali. Platilo to především o lid Banga. Tento kmen žije dodnes v Gvineji. Dále pak na kmen Kuru, Kru, ten žije v Libérii. A navíc lidé těchto kmenů kladli i v otroctví otrokářům veliký odpor. Snažili se neustále o vzpouru a zabití otrokářů. A když se jim to nepodařilo, raději zabíjeli sebe, než aby žili do smrti jako otroci. Tento dlouhodobý odpor jmenovaných kmetů, kmenů se nakonec ukázal jako velmi účinný, protože to evropské otrokáře nakonec celé odradilo od zotročování lidí těchto kmenů a nechali je být. Obrátili se na jiné kmeny. V roce 1482 založili Portugalci, ti vůbec byli z počátku kolonizace velice aktivní v Africe, další pevnost, Elmínu, na Zlatém pobřeží. To svůj název získalo především proto, že se tudy od středověku vedly obchodní cesty se zlatem. V roce 1506. Již tvořili příjmy z obchodu se zlatem celou čtvrtinu příjmů portugalské koruny. A tento příjem do portugalské kasy ze zlata z Afriky plynul pěkně dlouho. Teprve v roce 1700 vystřídali příjmy ze zlata další velké příjmy, a to právě příjmy z obchodu s otroky. To ale neznamená, že obchod se zlatem skončil, zdaleka ne. Jen se příjmy přesunuly na jinou obchodní komunitu, komoditu. komoditu. Jenomže oni s africkými otoky neobchodovali jenom Evropané. Podíleli se na němi africké kmeny. Tak například Akanové kupovali za zlato, které se u nich nacházelo, africké otroky od Portugalců, kteří je získali z jiné části kontinentu. A tak, jak už bylo řečeno, je kupovali především za koně, kteří ve zdejších klimatických podmínkách neměli dlouhou životnost. A tak se obchod s lidmi, otroky, čile provozoval i nadále. Africké kmeny také toužili po palných zbraních, které již v té době Evropa znala. A také byly zpočátku za ně nakupováni otroci. Jenomže to už začala muslimská expanze a papež zakázal prodej palných zbraní Afričanům z obavy, aby se ty potom nedostali do rukou muslimů a nebyly použity ve válce proti jejich výrobcům, těch palných zbraní tedy Evropanům. A tak se hlavním artiklem obchodu s otroky staly právě koně. Což ovšem na druhou stranu vedlo k jejich zvýšenému chovu v Evropě, nebo se stávali výhodným artiklem, obchodním artiklem i pro chovatele koní. Tak takhle to všechno bylo tehdy propojené. Otroky nakupovali portugalci především z Beninu, který mohutně expandoval, což znamená, že válčil o nová území, a získával mnoho zajaců z nepřátelských kmenů, které okamžitě prodával do otroctví. Z tohoto území pak plynulo tak obrovské množství otroků, že vládce Beninu ze strachu, aby v zemi zbyli vůbec nějaké pracovní síly, protože veškerou práci vykonávali otroci, jak muži, tak ženy, neboť místní muži se museli věnovat válčení, nakonec v roce 1516 vývoz otroků mimo vlastní území zakázal. Otroky scháněl dál, ale jenom pro vlastní potřebu. Portugalci se tak museli obrátit jinam a našli další ochotné africké kmeny, které jim u jiných kmenů lovili lidi a prodávali jim je. Jednalo se o otroky z delty Nigeru a Iby, kteří ovšem žili dále na východ od této veliké řeky. O tom ale, jak pokračovalo otroctví v Africe, ale i jinde ve světě, si zase povíme. Až příště.